Vsetínské Alcedo středisko volného času má aktuálně otevřeno 119 kroužků, do kterých se přihlásilo 1131 dětí a také dospělí. Největší zájem byl tradičně o kroužky s pohybovými aktivitami, například švihadla, trampolínky a samozřejmě plavání, které se letos otevřelo poprvé i pro dospělé. Pro ty rodiče, kteří by ještě chtěli zapsat své dítě do některého z kroužků, máme dobrou zprávu. Místa jsou například ještě v hudebním oddělení. Na hru na individuální nástroje, tam je to od 8 let, výuka na klarinet, flétnu, klávesy. Dál se můžou ještě přihlásit děti od 6 let na plavání. Myslím, že ve čtvrtky to tam je volné, ostatní kroužky plavecké jsou víceméně obsazené. A dále je možné se přihlásit ještě na rybářský kroužek nebo pestřenky, to je taky pro menší děti od 6 let, kdy se tam učí děti chovatelství, vztahu k přírodě, mají tam nějaké tvoření i pohybové aktivity. Místo v kroužku hlásí i letošní novinka, která láká své frekventanty na zážitky u koní. Jmenuje se Zážitky u koní v Leskovci, je to pro děti od 3 do 6 let, kdy i v doprovodu rodičů děti budou chodit na vycházky na vedených koních. A novinek je ve vsetínském Alcedu letos ještě víc. Týkají se nejen kvality zázemí, ale i prostředí, ve kterém některé kroužky probíhají. Jejich realizace tu byla naplánována od června, tak aby od září bylo vše hotovo. Máme novou tělocvičnu nebo nově opravenou podlahu v tělocvičně, včetně obložení. Tato oprava nás vyšla na 515 tisíc. No a o prázdninách jsme rekonstruovali i hygienické zařízení ve vedlejším vchodě Alceda a ty nás vyšly, včetně sprech ve všech patrech, tak ty nás vyšly na 3,5 milionu korun. Tyto novinky ale nebudou jediné. Pracuje se i na dalších projektech. Zpracováváme projektovou dokumentaci na rekonstrukci elektroinstalace v celé budově, protože ta je zastaralá. Dále projekt na zateplení novější části, té přední části Alceda. A do rozpočtu jsme dali žádost na opravu střechy té staré části budovy. Všechny plánované projekty jsou zaměřené na zlepšení komfortu a úrovně prostředí Alceda. Přihlášky do kroužků najdou zájemci na webu Alceda. Přihlásit se jde také osobně v kanceláři střediska volného času na Rybníkách.